Povídání s profíky od české gastronomie. Mám dar na to vyfotit někoho v nějaký nekomfortní zóně, kterou nechce druhý den vidět třeba. Jo? Myslíš já a Martin u nás? Například mám tam i v albu zajímavé fotky na různé lidi. A já jsem jednou ztratil telefon a přišel jsem o ty fotky, ale mě se to nějak přes iCloud jako nahrálo znovu. Jo? Takže já vlastně jsem říkal, tyjo, a mám tě tady 2.17, focem a necem ho tam jako pouštěl. Jo? Ty půjdeš. Ty krás. Takže mám jako poklady, musím říct teda. Ty vyskiloval Sandru, tyve, to je... No tady, přátelé, tak my to rozjedem z Ostra. Vítejte, Ondrové. Ahoj. Ondra. Ahoj. Děkujem za pozvání hlavně. No já jsem rád, že jste přišli, tyhle, konečně. My se vždycky potkáme v hospodě, nebo na nějakým jako čundru. My se potkáváme jenom v hospodě. To je pravda, no. Jo, já si pamatuju, jak jsme se potkali, jsme v Berlíně, viď? V Berlíně jsme se potkali. Ten a už si to moc nepamatuju. Tyhle, to bylo dobrý večírek. To bylo. No, my jsme se potkali před Brlo, tam bylo totálně plno. Jo, to je pravda. A pak jsme jeli do nějaký pizzerie kdesi. Jo, počkej, to bylo Brudok, ale dělají tam pizzu. Jo, takhle, jo. To byl ten nový Brudok s pizzou. Okay. Jo. No, a tam jsme toho hodně vypili a hodně snědli, teda, to si pamatuju. Jak to je dobrý, tyjo. Jo, no hele, kluci, tyve, kde začneme, tyjo? Punk, tyjo, velký, s váma vždycky. Totální. Hele, no tak mi něco pověste, kde jste teďka, protože jsem viděl, 4 varianty máte, 4 chystáte, nebo už jsou... Už jsou venku. Už jsou venku? 3. Jsou venku 3, nový. Už jsou 3, mm-hmm. Jo? Ty vole. A já jsem minulý týden nahrával s Honzou Vlachinským podcast a tam byla jedna taková pasáž a on říkal, že oni měli tu zázračnou, ne? Limonádu, pamatujete něco takového, ne? Jo, pamatuju. A on říkal, koprovej tonik nebo něco. No něco takového, prostě jako asi 50 variant nebo tak. Jo. A oni říkali, a on mi on říkal, ty vole, já už bych se to, ty vole, nikdy nepustil, ty vole. Ale on teda řekl, že to byla jako její chyba, že vlastně jako tou komplexitou a co. No je to masakr, jako to nealko dělat. Ty vole, no tak pověste o tom něco, ty. No počkej, ale masakr je to v tu chvíli, kdy si musíš za strašný miliony koupit ty lahve, ne? Blbosti. No jasně, a linku? No právě, linka, sytič nějaký, který sytí, že ty no produkty. Jasně, no. Pak se to musí někde uvařit ten syrup, pak se to musí někde smíchat, pak to nějakou trubkou musí dotýct do nějaký linky, kde se to... A musí být naprosto čistá ta flaška, že jo, než se to tam dá. No, to věc, takový. No. A to, když jako všechno máš... A tak to už máte, jo? My naštěstí, my... Díky tomu máme jako externího výrobce, který nám to stáčí. No, jasně, no. Ale chtěl jsem říct to, že vlastně, když už tady máš to všechno pod střechou, tak potřebuješ člověka, který tomu rozumí. Aby jsi vlastně zamezil nějakým nechtěným ztrátám. Jo? Jo, a máte ho? Máme. Naštěstí máme. Ale no, když ti pak vyteče 1000 litrů tank, protože jsi prostě jenom ve špatný náladě, tak je to blbý. Ty vole, tak jako chlapi, ty, do čeho jste se to pustili, baví vás to? Já ani sám nevím, ono to přišlo tak nějak jako od covidu. To prostě. Ale řekni, kdy to přišlo. Ale baví nás to. Jo, to jo, to jsem jako nesmírně nadšen. No, jak to přišlo, hele jo. My si s Ondrou jako dost často voláme. To jsou jako hodinový denní prostě telefonáty o biznesu, o tom, jak nám rostou děti a tak dále. A jednoho krásného dne tak jsme si volali a Ondřej si stěžoval na to, že vlastně do jeho bystra, který měl v Losinách, Velkých Losinách, sever Moravy, tak že mu tam dodavatel vozí limonády, ale že musí vždycky odebrat 18 snad přepravek, aby mu to tam jako odvez, jo. A já říkám, kam to dáváš, tam na to máš místo, jo, v tom krcálku, protože to je, jako když si představíš, já nevím, veřejní záchody na vesnici někde, taková jako budka. To kdyby jsi viděl. Budce, to jako bylo, to bystro, jo, ale jako tím nechci říct, že tam byly teda záchody, jo, ale to bystro. Tak hele, přepravky si vejde všude. A já mu říkám, hele, ale to je přece úplná nesmysl, jo. Co bereš za limonády? Teď mi to jako říká, a já říkám, jo, takhle, jo. Takže to se vlastně veze z Německa do nějakého skladu, ze skladu se to veze k nějakému dalšímu distributorovi. Se to veze. Veze k tobě, tam musíš teda složit tu hromadu, kterou nevíš, jestli prodáš, ale se jako prodáš a nevíš, jak dlouho to bude trvat. A pak se to zase musí vzít zpátky k tomu distributorovi, ten to odveze do nějakého dalšího skladu, pak se to naloží na kamion a pak se to odveze zpátky někam a tam se zase s tím manipuluje. Jo. A já jsem říkal, no to je hrozná blbost, ne přece. No tak jsme jako dumali a to já říkám, tak pojďme to udělat sami.
pojďme si udělat nějakou jako českou variantu kolového nápoje, která se nám bude líbit, protože my jsme i jako hledali český nějaký varianty, ale bohužel jako nic jsme nenašli. Ono vlastně v podstatě, promiň, že ti do toho skáču, nic není. Nebo co my jsme jako hledali. Jo. No jako je, ale je to hnusný. Ale, jako nemyslím, ale já nemyslím, jako, že hnusný jako napití, ale že to jako hnusně vypadá. My jsme chtěli něco, myslím, že co bude v těch ledničkách, když tam jako přijdeš, tak že to bude hezký už i vlastně po té vizuální stránce. No, já si myslím, že se vám to jako jednak povedlo. Ale ještě k té Fritz-Cole. Já jsem dokonce ty bráchy potkal v Berlíně, protože já jsem byl u zrodu jako ty jejich historky. Já jsem dokonce analyzoval jako příběh Fritz-Coly, protože on to byl distribuční úspěch. Mm-hmm. Ona Fritz-Cola úplně vymazala jako Coca-Colu. Jako úplně v Německu, jo. A v Berlíně to bylo, to je strašně dlouho, to je 20 let možná, já nevím kolik. A vlastně jednoduchý label, že jo, vyfocený s nima, Fritz-Cola, nazdar, a absolutní ty vole, jako vlastně smashovali to jako úplně brutálně. A pak přijde ta jako efektivita, jo, která do toho dobrýho nápadu přináší právě ty flaštičky, bedničky, distributor a tedy cena a tedy. Tak máte i experta finančního, nebo jedna věc je jako na likvid a druhé je procesář, jo. A to teď, jako, a ten procesář, ty jako já vím jako v pivovaru, jaký byl jako healthy vlastně modle jako bednama a vratná, nevratná. Vy jste vratný? Nemůžete, jako to je úplně jiná kategorie. Jako chtěli bychom, ale ještě ne. No. Ještě ne. No, takže finančního procesáře nemáme. My si to prosím pěkně děláme všechno od stolu, tak jako sami. A vždycky Ondřej volá. Ty hele, nevíš, jak bych tohle měl spočítat? Já nevím, prostě nějak to dáme dokupy a uvidíme. Prostě. Protože by, jako jak jsme z gastra, tak nějaký procesy si jako vezmeš, jo? Ale jo. Na nealko to jako moc nejde jako implementovat. I když se jako někoho ptáme, ať nám poradí, tak říká, hoši, já nevím. Jo? A my vlastně se ani nemáme s kým jako radit o tom. Jo? No, totiž v tom nealku ještě je jako jedno takový velký úskalí, nebo úskalí, a to je ta cena. Jo? To znamená, že když se budeme bavit o alkoholu, tak tam ten manipulační prostor je tam trochu vyšší a v tom nealku hraje každý desetihalíř. Jo? No. To je prostě... Jo, my jsme zadávali, že jo, první etikety, no tak to byly snad za 7 korun, že jo, jsem říkal, tyhle, za 7 korun, to je šílenství, musíme prostě vymyslet nějaký množství, který bude aspoň trochu jako za rozumnou cenu, jo. A dneska jsme na 3 korunách, nebo 3,50. Ne, dokonce se mi podařilo to dát za 1,28. Takže to jako funguje, ale je to taky o té komunikaci. Vlastně, když jsem se bavil jako s tiskárnou, já jsem říkal, my jsme to potřebovali trošku jako ponížit. A on říká, opět, tady není problém, klidně si objednejte třeba po 100 tisících, my vám to tady ve skladu schováme na nějaký například půl rok, protože to jsem taky nevěděl, že etikety mají trvanlivost. Jo, že vlastně... jo, a to... Objevuješ ty, vole. No jasně, já jsem vlastně před 2 rokama, my jsme začínali do toho šlapat 1.11.2022, A já ještě do toho řeknu jednu věc, jo. Dneska Ondřej přišel a říká, hele, já jsem se díval, kdy my jsme vlastně začali. A ono, to je před 2 rokama. A já říká, ty krásu, já si myslím, že už to dělám 20 let aspoň. No, jako utíká to rychle a nepřemýšlíš vlastně, co je za den. A jednou zjistíš, že etikety mají trvanlivost. Etikety mají trvanlivost. Vím, co kolik... jsi všechno zjistil na tom, v tom procesu? Kolik se vleze Europa let na jeden kamion? Hezky. A když mluvíš jako s dispečerem, tak ti říká, jestli malý auto nebo velký, já teď nevím už přesně, jak se to říká, solíčko a takovýhle, jo, tak to jako vím, že jo, to jako umím to jako zamachnovat. To je poslední slide ve vaší prezentaci. kolik kilo váží? 760 kilo z Europa letu. Dobře, znáš to, dobře. A 1296 kusů na paletě. Ty to vím, jak byče mrzká. Tak obchodník velký, ty velký obchodník, už velký obchodník. No to jsem taky zjistil v těch 2 letech, že vlastně to je jak cihlama. Jo, že vlastně po jedné cihle nezbohatneš, nebo nevyděláš, no, ale musíš to valit jako po paletách. Zlatá možná musí být, no. No. To jsem nikdy neviděl. Ale můžeme si udělat zlatou etiketu, ne? No a do toho ti přijdou varianty, že jo? Do toho ti přijde plánování, do toho ti přijde uskladnění, do toho ti přijdou... Cashflow nemáš. Cashflow, ano, ty vole, cashflow, no. Pak někdo zaplatí, srdce, pak ty potřebuješ zaplatit. Krev biznisu, ty ve. Taky občas někdo nezaplatí, viď? Asi. Jo, jasně, no. Jo. Nebo mu to trvá trochu díl, než bychom se dohodli třeba. A na tebe už klepe dodavatel flaštíček, viď? No, ale musím říct, že to je jako nepříjemný. Že tady tohle se nám jako párkrát stalo a... Prostě mě to nedá jako spát, protože
No. Je to jako šílený. No, jo, že... no a pak musíš provozní úvěry řešit a podobné věci. No to je hrozný, jo. Ale musíš prostě, protože jinak to nejde. No hele, a potom, no a ta distribuce, ta mě zajímá, jo. Protože ten váš biznis bude jako závislý na té distribuci. Tak jako jak máte pojatý, jestli to máte pojatý, anebo to režili velmi? Hele, na začátku jsme to řešili různě. Já jsem třeba, co si pamatuju, svůj druhý závoz do Esky, tak vest v tramvaji, jo. Mm-hmm. Protože jsme neměli auto, nechtěli jsme si ho půjčovat, neměli jsme prachy na to si nějaký koupit a řešili jsme, jakým způsobem tu distribuci vůbec budeme řešit. Mm-hmm. No a pak přišli nějaký distributoři, no, na scénu. My jsme měli štěstí, že vlastně u Koli nám to vlastně nějak jako postupně jako zapadalo, ty střípečky. Mm-hmm. Jo, že vlastně my jsme 2021 založili společnost, v březnu už byla hotová Kola a vlastně šla do našich podniků. Plus minus nějak jako v létě nám začali psát jako lidi, hoši, odkud to máte, co to je, kde se to vyrábí. Super. To my jsme říkali, hele, je to naše, tak na to se nám jako navázali nějací distributoři, uh-huh. že vlastně říkali, hoši, my vám s tím jako pomůžem. My jsme řekli, OK, my si ukrojíme jako z marže, protože my jsme v té době měli ty Bystra, Ondra ještě nějaké projekty a nedávalo by smysl to třeba ze Šumperka vozit do Chebu. Jasný, jo, nebo na Šumavu, nebo do Vimperku, nebo jo, přes celou republiku se třema kartonama, jo, to je jako výlet dobré, ale seš to -4, jo. Jo. Naštěstí tam není žádný podnik kloudný, takže to tam neutratíš nikde, jako. No, tak, no, ale, no, ale máš jako výlet na celý den úplně, jako. No, do Šumperka, jo, no. No, to jo, no. No, i z Prahy. A, takže nám vlastně v té rychlosti toho růstu, to je něco jako Koli, nám pomohli vlastně distributoři. Který? Vlastně v Praze máme Lásku kávu a Greenhead a v Brně máme Mošťáka. OK. Nevím, jestli se mohu říct ty názvy. Asi jo. Proč ne? Nevím. Aspoň budou vědět, kam mají jít, ne lidi? Jo, to je pravda vlastně. Jo. A vlastně plus ještě máme jako svoji distribuci, že posíláme jako přes Messengera, nebo přes Vídu, třeba na Slovensko, nebo po celé republice. Protože já chci vlastně něco jako Kolu dostat úplně i někam, kde nejsou jako závozové trasy. A aby ty lidi nemuseli objednávat, jak já, 18 aha. kastlů, aha. jo. I když jsem to měl někde dát, tak někdo má třeba takovejhle prostor a má tam jeden záchod a nemůže si dovolit objednat 10 kartonů, že jo. Jo, takže vlastně i další distribuční kanál, ta doprava jde na nás, jsem s tím jako v pohodě, ale jsem rád, že se to dostane i úplně někam jako do Křivdous. Tyhle se hoši hodně dozvíte o distribuci, jako, já jsem se do toho, jako nepoložil jsem se do distribuce, ale nějaký takový ty jako ty principy vlastně tím, že my jsme dělali export jako dlouho po světě, tak vlastně my jsme měli stejný problémy. Mm-hmm. Jako Prazdroj za hranice má Šumavy a Krkonoš je neženou name brand, to asi ne, ale jako who cares, jo, protože to máš jako strašně to. A třeba ve Španělsku, jak dostat sud jako do hospody a pak ho zase dostat zpátky a ještě ho odvíz, jo. To byly úplně stejný jako story, jo. A jak jste to dělali? To mě zajímalo. Hele, my, no máš kritickou masu pro nějaký jako vždycky jedna, jako kamion jde tam a když složí pivo, nabere prázdný sudy. Jako ono to jako začne fungovat. Ale musíš mít jako kritickou masu těch hospod. Jasně. Jo, protože pak třeba máš rozdíl v těch trzích, když tam dáš vlastní tým, že ten člověk jako nejdražší je lidská práce. Takže jako jedeš přes ty distributory. Teďka jaký distributory? Protože ten distributor jako musí rozumět tý značce. A ten distributor nemá jenom jednu značku, má jich víc, jak zaručíš to, že on bude tlačit tebe a tak dále. To je jako exportní a distributorský management je jako... Je svůj, je specifický. Jo, a do toho ty máš možná cenu, jiný výrobek má trošku jinou cenu. No tak, jak vy už si vybíráte, kam dáte produkt, anebo jako rostete tím, že vám zavolají ty lidi? Jak bych to řekl, nám to funguje na nějakým principu, že buď se nám jako ozvou lidi, když to vezmu jako na Českou republiku jako takovou, tak nám vyplní například jako dotazník, který nám jako frčí, my o tom člověku jako víme, co to je jako za gastro, já nechci rozdělovat jestli jedničku, trojku, čtyřku, pětku, ten produkt chci, aby byl jako pro všechny, on se trošku možná jako vyselektoval tím, že spadá do alternativních, jako by limonád, třeba tam, kde je jako Fricka, On Lemon, nevím, co ještě, Proviant, řekněme.
Protože nám se jako hodně dělo to, že vlastně jak my jsme vyšli na trh jako z něco jako kolou, tak spoustu jako hospodských to bralo už jen kvůli tomu, že to je český. Jo, jo. A že to můžou prodávat za stejnou cenu jako Fritzkolu. Jo, tím vlastně, třeba teďka psala jedna paní, myslím, tyjo, nevím, odkud to bylo, někde jako z Chomutova, a já jsem jí poslal nějaký ceník a říká, ježiš, to je drahý, to já to neprodám. A já jsem říkal, ale víte co, to prostě tak je, já tam mám nějakou jako doporučenou cenu a potom už záleží jako na vás, za kolik to jako prodáte. No, samozřejmě, když to budete jako tlačit co nejvíc, tak se na to bude prášit, jo. Jo, že vlastně každý ten kraj má nějakou tu svoji cenotvorbu, jako řekněme. A chceš rotaci, no. No, takže... No hele, tohle je jako... To jsi neodpověděl na to. Ne, ale jako já jsem nepočítal při tomhle díle, že si budeme odpovídat na otázky, jako když, jak se můžem, známe, ty. Ale můžem. Vždycky jaký živelný, ale... Ondřej, tady nás najbacha na toho. Ale hele, v tom se vyhrzná prdel, když jste dělali tu recepturu, ne? Jako kurňa, jak jste to jako došli k tomu, že jste si odsouhlasili, že něco vám dvěma chutná, ty ve stejnýho. To je strašný příběh. No. Chceš mluvit? Já nevím. Hele, to je jednoduchý. To přejdeš k výrobci a řekneš, dobrý den, my bychom chtěli to a to. Umíte to? No, asi jako jo, no, já nevím. Dobře, tak to pojďme vyzkoušet. Dluvíme si nějaký jako randíčko, přejedeme tam, že jo, tam jsme si sedli do takové místnosti nevalného charakteru. A začali jsme testovat různý ty jako vzorky. A teď samozřejmě, protože každý jsme úplně jiný. No právě. Jo, tak jsme říkali, hele, a tohle, ne, to, víc tohle, tohle. Ne, to tam nemůže být. Ty ve, nebudeme tam dávat přeci příchutě vanilky, teď to je úplný nesmysl. Hlavně nám to samozřejmě pak prodraží tu cenu, že jo, protože my jsme tam nedali samozřejmě extrakt, my bychom tam chtěli mít tu tyčku, nebo ten klacek, já nevím, jak se tomu říká, lusk jo? Vanilkovi. Jako byla to hrozná sranda, no, vlastně, pak jsme se nějak asi jako shodli. Ale zapomněl jsi doříct, tam vlastně, když jsme seděli v té místnosti, jo, představ si, že tam jako sedíš, mícháš to byl pro mě jako zážitek, protože jsem to viděl jako poprvý. A z ničeho nic, tam jako jede mikrovlnka, jo. A my tam jako sedíme, on to jako míchá, zkoušíme a z ničeho nic se tam otevřou dveře a přijde tam nějaká baba z výroby a otevře si tu mikrovlnku a jde si jít oběd. Já si říkám, že to já se otočím, teď vole. To jsem úplně zapomněl, tohle. To je ve mně furt, jako, to já říkám, já rád říkám tady z Turku, vlastně to bylo při míchání Franty a Spratka, tak paní z výroby si tam odskučila jenom pro obídek ohřátej, že jo, vzala si ho. No ale pořád vlastně nějakou česnečku nebo něco, no, tyhle, že jo, takže pak nic nevíš, jako, že jo. No tak to jenom, že jsem tak odbočil, jo, že vlastně takže... tak... A domluvili jste se potom, co si pořála ten oběd. No pak to už nevím, ale to, mě... to bylo jako, no, to... je to no. Jako vtipný, takhle jako míchání vlastně Franty Spratka, no, to jako málo kdo ví, že jo, tady tohleto. Jo. No ale to řekni, jak to vzniklo vlastně, protože... Franta Spratek. Protože Franta a Spratek, to je věc, my jsme měli dva produkty, že jo, chtěli jsme něco jako kolu a chtěli jsme kolu bez cukru. A pak jsme říkali, hele, tak něco jako, udělat, nula, něco jako dalšího, přesně tak. Jo. Pojďme udělat něco dalšího, protože to je málo. Jo? Ty produkty těch musí být víc, aby ten zákazník se mohl vybrat a tak dále. Jo? A šli jsme na design blog. Což nám udělalo jako velkou radost. My jsme byli, já nevím, 3/4 roku na trhu, max rok. Volali nám jako z design blogu, hoši, nechcete tam jít, nám se to jako líbí. My samozřejmě, jo, ty. Jo, jsme tam první nealko, na design bloku, co tam bude jako vystavovat, jo? Jasně. Tak nadšení do bezvědomí jsme byli. Tak jsme říkali, tak si půjčíme jako citronka takového toho futraka na design, uděláme si tam jako hezkou instalaci. Ondra byl se podívat na prostor, nebo na místo, kde budeme stát. Tak jsme to jako všechno zprocesovali, poslední prachy jsme tam vyházeli, že jo? Ať je to prostě, protože... Ať je to na styl, že jo? Jo, protože i vlastně to DNA, to je něco jako kolie, že chcem jako inspirovat lidi, aby to bylo jako hezký. Jo, to bohužel něco stojí. U vás stojí. Dvou nečekám nic jiného. No, takže poslouchej, my mysleli jsme 3 drinky, asi, byl tam nějaký bourbon s kolou, se šlehačkou, houba. S takovou tu třešničkou. No, byl boží, nikdo si to nedal za ty 2 dny, jo, ale my jsme byli jako... Počkej, co kesa, jsme to vypili by. No tak jako my, no, ale jako z hostů. Potom houbu, kolu s vínem červeným a něco klasickou marakuja s kolou, že jo? To jsme ještě neměli Frantu. Jo. Stáli jsme na tom místě, první den a říkám, ty vole, tak už to začíná, se těším na ty lidi, jak o tom budu mluvit.
Jo, naspeedovaný, dobrá energie ve mně. On tam nikdo nepřišel. Vůbec. My jsme byli úplně na okraji toho vlastně místa. Tak já plný barák lidí samozřejmě. Tam prošlo, tam projde na ně 20 000 lidí. Nebo jo, ty jo, a ty si čteš ty rešer, že jo, minulý design blog navštívilo 15-20 000 lidí. Jo, ty říká, jo, to je super, to uvidí lidi. No jo, všechno. První den já jsem byl úplně demotivovaný, tak jsme se s Ondřejem tam hvízdli, že jo, večer. A říkám, tam byla ta obchodní, nevím, jak už se jmenuje. Říkal jsem, tyjo, jako je to všechno, ona za náma, jste spokojeni, a my kluci ne, a my ne, nejsme, tady nikdo nechodí, to nevidíme, to máme tak hezký, nešlo by to nějak jako vymyslet, že byste ne, nás... Ne, my jsme jí řekli, my to musíme přesunout tam dopředu před ten chod, o, no to ne, to není možné, to tam nemůžete dát. A my, no můžeme, prosím vás, jak to zajistěte, protože tam fakt nikdo nepřišel. Tam byla nějaká jedna instalace, která asi nikoho moc nezajímala. Šílená, no. Jo, takže... No a to bylo ještě to, další věc, že ten Borec se nám tam přivez toho Citroena a říkal, hoši, hlavně na to nesahejte, nic s tím nejezděte, jenom po nějaké mojí domluvě. To se nedá posunout, to nemá motor. Šup, takže otočka, vycouvali jsme, sjeli jsme to dolů, zapíchli jsme to a druhý den tam zašli chodit lidi a zajímali se už konečně. Jo, jo, takže druhý den to vykompenzoval. Naštěstí jako jo, že jsme zalepili... Něco. Něco. No a pak nám vyprávěla Peťa z Lovers, která vlastně myslím, že dělá pro vás. Jo, to dělá pro nás, no. PR-ko, tak ta říkala, no já jsem viděla, že ta značka existuje. Nikdy v Praze jsem nenašla jakoby kavárnu nebo restauraci, kde by ten produkt byl. A věděla jsem, že tam někde jste a hledala jsem vás. Já vás nemohla nikde najít. A ani to, Peťa, jo. Ani Peťa. No, ty, jo, to takže, je co říct, že? To je co říct, teda. No to je ono. No a vlastně i ten večer vlastně vznikl i Franta se Spratkem. Jo. Z té euforie a z toho bourbonu. Tak. Bourbon asi probudil něco v hlavě a tak jsme to udělali, no. Ty hoši, no a kde tenhle, jako, kam tenhle příběh jako povede, ty? V jaký jste fázi teďka? Baví vás to, máte produkt, spoustu věcí, spoustu práce, dává to smysl ekonomický už, anebo ještě ne? Zatím ještě ne. Ještě ne? Ale, a už jste blízko? Jsme blízko a vlastně jsme pořád, jakoby, nechci říct plusu, ale nula, no, nějak, jakože. Jo, vlastně to je super, ne? Víceméně to, co se vydělá, tak se vrací zpátky do firmy, respektive jo. Do marketingu a tak dále. Jo, ale více o tom ví, víc prostě jste ve světě, jo, vy jste dva, ty vole, jako, prostě, já marně možná trošku přemýšlím, jako, nad borcema z gastra, nebo, to není ani gastro, ale takový, jako, takový, hele. Ty vole, Speedy González, ty vole, jako prostě absolutní borci, ty vole, no. Kdo jiný by to měl vykopat než vy? No já si taky myslím. Ty vole, nikdo? No, protože ono i v tom gastru, jako podle mě, nedělají normální lidi. Jo, řekni, no to můžu potvrdit. Jo, řekni mi. A odkud jsme vzešli my? Z gastra právě, jo. Jo, a řekni mi, který normální člověk si založí firmu na nealko? Jo, když je tady takových firm velkých. Já si myslím, velký. Že jako v těch kanclech těch jako, korporací sedí spousta lidí, kteří by jako chtěli, ale oni už jsou možná jako tak zblblí těma Excelama, jako tím, že ty nemůžeš vlastně začít s tou ekonomikou, protože bys do toho ne. Možná nikdy nešel, že? No. Tak ona otázka je i to, a to tě naučí jako gastro, jako dělat... Třeba, nevím, 10 dní v kuse 14. A jedeš jo, prostě furt. Jo, nevím, prostě práce. No, jo, to prostě, prostě práce. Já to beru jako, že to je pro mě přirozený. Jo, jo. Jako Sandra Manželka, ta si říká, že v neděli v 7 ráno, jako už tam mám nějaký mail, že obepisu. Říká, ne, já to nemůžu, já to musím vyřešit, když to tam vidím, tak to jo. Prostě tam, tu musím prostě odepsat. Sorry, já nezlopsám, já jsem takovej prostě. Jo, si jedu. Jo, sice to nedělní probuzení je pak jako takový nepříjemný, ale pak to musím nějak vyžehlit, ale prostě já už jsem tady v tom tak naučený, že prostě jedu. To já si myslím, ale že vy neskončíte u Nelka, kluci, ty vole. Ne. Že ne? Ne. Já to vás vidím v těch očích, ty vole. A další čtyři věci. Máte něco, ty ve hlavě, podle mě. No, něco už tam je. Něco už tam je. A čtyři věci ještě, co chcem dokázat. No, tak udělat. Nemusíte propalovat všechno, ale jako... Ono pak bude asi těžký uřídit sami sebe, ne? Trochu, co? Nebo už jste tak jako zvyklí, že... My asi budeme potřebovat někoho, kdo nás bude řídit pak taky. Kuchenskou. No to ne. Nevím. Já si myslím, že naše manželky nebo ženy už nás řídí dost. Hele, ještě mi řekněte, kde jste hrdý, že jste s tím vaším produktem?
My jsme hrdí na každého odběratele. Super. A máme moc rádi všechny. A nějaký takový třeba pro vás překvapivý místo, který jako jste třeba nečekali, že tam někdy budete, jsou nějaký místa? Protože nás prostě poslouchají lidi, tak jako ať si vás koupí na tom daném místě třeba. Hele, pro mě bylo překvapením hnedka ze začátku SK. Hmm. SK. A čím to bylo? Že to tam kliklo, nebo že tam má osvícenýho provozovatele? Co byl ten spouštěč toho, že jste byli fest? No asi to, že to byl český. Asi jo. A jak jste se dostali? Tam ta kola jako nikdy nebyla. Hele, a jak vzniknul ten kontakt? Oni kontaktovali vás? Nebo vy je? Nebo to jak to bylo? Hele, to já nevím, to jelikož jak já... Někdo ti zavolal prostě. Jo? No, mě ani nevolal, to spíš Ondřejovi. Jo. Protože Ondřej žije v Praze, já jsem uklizený na severu Moravy. A dojíždím sem, takže to spíš jako přes Ondřeje. Asi a to vzniklo nějak podle mě organicky. Jo, dobře, ale prostě přišla jako objednávka nebo ne? Přišla objednávka, jo. Spíš jako dotaz, kde by se to dalo koupit. Jo. A já jsem říkal, právě jsme měli distributora ty Greenheads, který jako rozváží po Praze. Nebo ne, počkej, houby, já jsem to tam vozil na začátku, tou tramvají. No ze začátku jsi to tam vozil, no. No. A už nevím, no, ale vyprávěli tam super příběh, že přišla nějaká paní k ním jako do restaurace. Sedla si a říká, asi to bylo v sobotu po nějakém těžkém pátku pravděpodobně. A říkala, prosím vás, já vím, že to tady asi jako nemáte, ale nemáte něco jako třeba kolu nebo něco takového. Ty oni přinesli. A teď oni přinesli tohle. A tak říká, tam no, máme tady něco jako kolu. Tak tam musela být jako načená. Ne, musela jít na party v sobotu. 100%. No takže třeba SK je podnik, kde já bych jako osobně nikdy neřekl, že by tam ten produkt mohl být. Tak oni mají osvícený vedení, no. Je to jako, tak, no. I třeba teďka SK, no, dobrý. No a nějaký třeba takový tradiční třeba, jako, že někdo vám zavolal, že nějaký fanda, jako, a přitom to je taková standardní třeba gastro. Já, jako v Berlíně, když si vezmu Fritz, jo, co byl ten úspěch toho Fritze, to byl distributorský úspěch, jako vibeovej a hostovský. Oni jako, samozřejmě byla tam jako určitá nějaká nálada, jako vůči, to řeknu, jako průmyslovým, jo, že takový to, co si v pivu máš ty řemeslný pivovary versus jako ty pivovary, které nejsou úplně řemeslný. Takže cítíte, že vlastně vy máte, když to řeknu, kde je ten prostor pro vás? Jo? Kde vidíte, že tam ta energie bude? Kde si vás ty lidi dají? Nebo je to jedno? Já bych chtěl, aby to bylo jedno. Aby jsme byli jako všude. Což právě u Fritzkoly to samý. Akorát já si myslím, že ještě to chce asi čas, protože jak jsme se bavili, Fritzkola je 20 let na trhu. No a taky v Berlíně je ten Eketrinken, že máš spoustu těch jako drink... kovejch kiosků. Tam jsou kiosky. A vlastně v Berlíně ti ty lidi chodí jako s flaškou po ulici. Mm-hmm. Tam prostě se pije strašně lahvových piv a strašně jako lahví na ulici. Mm-hmm. Co třeba festivaly, nebo tyhle ty věci, eventy? Jako my jsme nějaký eventy dělali, pro Forbes jsme měli tour 2023. Mm-hmm. To jsme s něma objeli a ty velký festivaly, to je bez šance, protože to tam valí kofola peníze. Aha. Coca-Cola, tam my se jako nedostaneme. Jo, i když bychom jako chtěli... Za plotem, to je. Podávat přes plot. A to... Punk, ty vole. za plotem je se jenom čurá, že jo? Něco jako plot. No ne, tak to je právě ten kontakt s tím člověkem, je tady čurát a ty mu dáš kolu. Že bych šel v Letňanech na koncert si tam dát. Vedle záchodku, ale vlastně, nevím, no. A třeba tam vznikne nějaký zajímavý nápad na novou příchuť. U Heráková kola. Pozor, ale tu my máme jako udělanou. Jako u Herákovou kolu. A dokonce jsme ji zkoušeli a je to dobrý. Je strašně dobrá. A moc to lidi nechápali, ale a já nechápu takovej. Proč. Ale představ si, jo. Před 20 lety sedíš doma na zahradě. Já jsem z Přeštic, jo, pozor. Plzně, no, dítě, jsem měl krásnou zahradu. Seděl jsem tam na tom a jedl jsem rohlík namazaný máslem s uherákem nahoře. To byly poslední kolečka, ne? No, tak samozřejmě. A zapíjel jsem to Coca-Colou. Hele. A ta chuť, to je něco tak neuvěřitelného, když to je stejný, jako když si dáváš paštiku na Mánočku třeba, jo? Tak jsem to neměl. Si jako zapamatuješ, jo? Nikdy, upřímně. Tak my právě s Ondrou, já měl dědu z Roupova, že jo? Jo, jo, takže my jsme jako Plzeních, to je... Plzňácí. Moje teta, podle mě to nářečí přeštický vymyslela, tyhle. Že ta vždycky říkala... Naši čej, jako To si neslyšel mýho tátu někdo. Přešice jsou meka tohle. Šílenství. Jo, tak to jsme odbočili. Tačí, co poděláš? Co poděláš? No, poslouchám rádio. Ničko si dám. Ničko si dám něco jako kolu.
Hele, a plech versus sklo, řeší to někdo? Jo, řeší, tak jsou podniky, který nechtějí sklo a chtějí plechovky. Fakt, jo? Jako... My zatím teda nemáme, ale... No my jsme jako chtěli udělat nějakou odnož jako plechu, týče i, co říká Ondra, ale on ten plech je dražší než sklo. No je, no, je. Bohužel. Jo, a... Takhle, oni to řeší hodně značky, protože ty ho můžeš udělat míň, malou sériovku. Menší sériovku než možná skla, že? Je to, nebo ne? Nebo, no, tenkrát jako, si to pamatuju, je to asi ono 10 000, myslím, kusů, že jde udělat, nebo něco takového. Jo, ale jde udělat jedna paleta, ale 10 000 dává smysl, ale furt je to drahý. A je tam sklu. A kvalitativně, ne? To taky jako není úplně možná. Jako... No, tam je totiž prodleva, když se lahuje nebo stáčí ta plechovka, tak chvíli trvá, než se zavře. Jo. A tam třeba ten něco může, určitý, tak se to za první může něco do toho spadnout, když je výrobce špatný a pak to třeba vybublá, no, nebo jako není to dostatečně nasycený. Hele, jako já vlastně jako se snažím vlastně v tom jako během toho našeho dnešního povídání vlastně přenést, když za váma stojí nějaký další vlastně lidi. Protože ten, jako vymyslet ten nápoj a uvízt ho na trh je prostě daný, jo. A třeba, já nevím, Dominik Hašek se snažil se Smarty, jo. Teďka jsem viděl nějaký Cans, že se jmenuje, jako nějaká značka. Já si myslím, že to i s rozvojem a to, že vlastně tady byl Marko Jelič, jo, jako Wine Geek, že ta touha obejmout nějakou značku, která má za sebou příběh, má za sebou přesně, jde o kvalitu, jde o nějaký, jako personifikaci toho brandu, že to bude jenom jako se rozvíjet. Co vy v tom vidíte jako úplně nejtěžší? Protože mi to přijde jako, spoustě lidem to přijde jednoduchý. Ale ono to jednoduchý není, že? No jako nejtěžší za mě je asi přesvědčit ty... Gastraře. No to taky, ale i ty distributory. Jo, prostě přesvědčit je a říct jim, hele, tohle to je fakt kvalitní, dobrá značka. Vemte si ji za svojí. Běžte jako srdcaři a zkuste jim nabídnout někomu dalšímu. A je to o srdci nebo o marži? Protože marži vy na tom nějakou mít máte, ne? My máme a distributoři mají taky super marži. Jo, jo. Nebo za mě teda aspoň. Takže je to o tom spíš jako se snažit o tom víc mluvit s těma distributorama a pokud ty mají další nějaký... No, protože tohle je zapeklitost jako českýho, jako hodně trhu. Nejenom českýho. Ale vlastně tady máš jako super brandy a dost často ta distribuční cesta je prostě, ne že by je zabila, ale nepomáhá jim. Že ty si musíš obšlapat, my jsme na tom měli takový projekt jako Local Bigness, že my jsme vlastně měli to samý v tom Španělsku jako s těma značkama. A my jsme dělali to, že jsme chtěli mít co nejvíc podniků na co nejmenším území. Jo, třeba, když řeknu, jsme v Holešovicích, natáčíme, tak my jsme, aby jsme, jako, je to i kvůli času, úspoře času, že vlastně ta značka potřebuje dostat nějaký speed. A my jsme měli Local Bigness, že jsme si obšlapali jako obrazně celý Holešovice a z těch Holešovic pak vzešla ta láska jako do těch ostatních distriktů. Protože v Holešovicích by bylo to pivo jako skoro všude, nebo hodně, jo. Máte i vy takovýhle přístup? Jako, dá se to použít i na nealko trochu? Jako trochu asi dá, protože jako nemá smysl obepisovat každý velký město a najít si tam jeden podnik, ale spíš jako se zaměřit na to jedno město a najít si tam ty podniky, který tam jsou a jsou zajímavý. A začít hlavně u těch, který třeba už má nějaký vyhlas, nebo už jsou nějakým způsobem dobře hozený na tom trhu. A k ním samozřejmě někdo zhlíží a může se inspirovat, že jo? Tak teoreticky jako začít od té špičky té pyramidy a jít postupně dolů a rozšiřovat celý to portfolio těch odběratelů, tak si myslím, že je správný směr. No. Ono jsou i nějaké jako různé cesty, že třeba když sbíráme nějakou jako tu zpětnou vazbu, tak třeba ti někdo řekne, hele hoši, je to designově hezký, já to prostě beru, protože vím, že se to bude prodávat. Jo, a ani neřeší třeba, co v tom je. Jo, například. Nebo je i další, že třeba kluci z brněnského bystra, egáči, to dali na svůj Instagram. Jasný. A co chcou kluci z Brna, to chce kafe třeba Brně. Horní dolní polovina. Horní, jo. A jasný. To je další. Třeba nádražka v Nymburku, to je výborný podnik. Jo, to je boží, no. No, vidíš, to je ono. Jo, takže vlastně i tady ta cesta nám tady v tom třeba i pomáhá jako hodně Lukáš Hilík, jak on jezdí po celé republice a dává tipy na ty gastra, tak i díky tomu možná ta kola takhle rychle roste, protože se podíváš na Instač, hnedka tam máš ti vědou ty podniky, ty jim napíšeš, můžeš je obepsat, zavolat, jedeš. Já nevím, jak ostatní nealko značky to dělají, ale my každému napíšeme nebo zavoláme a okamžitě mu posíláme degustační balíček. Protože, jelikož jsme na to
3, jo, tak a hodněkrát se mě jako stalo, když jsem jakoby řešil jako osobní schůzku a jel jsem třeba tady po Moravě. Měl jsem nasekaných 5 schůzek, těšil jsem se, 4 mi to odřekli, tak jsem byl u jednoho, jo. Jo, takže jsi říkal, hele, 6 hodin v autě, z toho jeden lead, a ten ještě nevyšel. Jo. Super, ne? Tyhle, super, to jsem mohl teda, nevím co. Jo. Jo, takže vlastně teďka fungujem tak, že já vlastně každý den volám, obepisuju hospody, restaurace, bistra, koupaliště, kina, hotely, ten, kdo se ozve, okamžitě jim posíláme degustační balíček s celým naším portfoliem a vedu si jako tabulku, kde je vlastně napsaný e-mail, adresa podniku, kdy mu to bylo poslaný. S JRM-ko. Přesně tak, ale... V Excelu. Ale v Excelu. No, ale to nevadí. Ale to je důležitý. Jasný. A potom, když se ti jako neozvou, ty se jim připomeneš, jo, a potom nejhorší je na tomto, a to mě vytáčí. Chápu. Že... Já vím, kam jít. Jim pošlu ten balíček, ten něco stojí. Jo. A už se neozvou. A já jsem jako z toho úplně, a teď se to ve mně jako vaří, jo. Já si potom z začátku, před těma dvěma rokama, jsem byl schopný vzít telefon a zavolat jim, jakože, a říct jim, hele, co, jako, prdele, aspoň odepište. Víte, co to stojí, tak někdo řekněte, že to stojí za hovno a jedeme dál. To je pro mě jako lepší, jo. A teď už prostě s tím takové, jakože prostě jim napíšu SMSku, když ani nezareagují, říkám, dobrý den, tak co ten balíček, jo, a to je, ale to už se bavíme o nějaké časové linie 3 týdny, jo. Jo, jsme to už nestihli, jo, což jako já zaznám. No nám to personál vypil. No třeba. Můžete nám poslat ještě jeden, no, jo. Tak jo. No, to se děje, i když já vlastně, když to vezmu, když já jsem měl to svoje bistro, tak mě nikdy nikdo nic neposlal nic zadarmo, v životě, jo, že třeba jako, kdyby mě někdo poslal jako degustační balíček limonád, a tak bych byl za prvé rád, i kdyby to bylo dobrý, tak bych mu napsal, je to super, prostě to berem, jo, pojďme si zavolat, přijeď, jestli jsi kousek, pokecáme, pozvu na jídlo, jo, ale někteří ani nemají sobě tu špetku, aby ti napsali, že to je třeba špatný, nebo něco prostě. No, my vlastně můžeme říct, vy jste součástí Crafted for Friends, jo. Ano. A jeden z těch důvodů, vlastně pro Jirka Panuška, který jako je duchovní vůdce, jako to, tak vlastně jako pomoc i těmhle skvělým značkám vlastně prorvat tuto jako změť, jako jak se dostat víc, jak smysluplnějíc, jak jako by obšlápnout ten supply chain, když to řeknu, nebo value chain, nebo vůbec jako jak i znetworkovat víc. Protože to, co vlastně vy popisujete, tak je skvělá značka, a musí se dostat, to je jako survivor, vole, game, tyhle, jako, ty přelezeš jednu překážku, tyhle, distributora, je tam druhá, tyhle, jako, teď ji přelezeš a teď přijdeš úplně jako hotovej, ty vole, do cíle, jako. A tam na tebe čeká rýže a kokos. A tam na tebe čeká rýže a kokos, tyhle, jako. Takže, jako, my, jako český gastro vlastně, a víš, čím to je, protože tady je hrozně jako, ono se tomu říká fragmentovaný, prostě je tady hodně solitéru hospodský. Jako, není dobrý ani jeden stav. To znamená, když je to jenom fragmentovaný, anebo když je to jenom konzolidovaný, jo? Protože to je jako na hobby, protože pak ty sítě zase jsou moc velký a tak dále. Ale já se snažím budovat takovou myšlenku jako, ne konzolidace, ale spíš jako nákupních aliancí těch hospod. Jo? Protože spousta těch hospod je zakontraktovaná jako do nějakých jako značek a tak dále. Ale když třeba, když si vezmu Brno, kdyby Brňáci si řekli, hele ty vole, jako... My se tady máme rádi, ta kola je pro nás, je to jako plus minus náš brand, uděláme spolu nějaký deal, no tak 5 restaurací může mít jako a najednou se to vozí jako v jednom. Jasně. Víš, jako a najednou všechno dostává větší smysl a samozřejmě ta cena, jako se pak s ní dá jako pracovat. Takže to jsem rád, že jste součástí jako Crafted for Friends, že prostě tam objevíme možná jako další možnosti. Ale Ondra, hele, Ondro, ty máš připravený ty velkých poznámek? Využil jsi všechno? Všechno už skoro. Už skoro, jo? Co tam je? To nemáš? Neřekl jsi, vlastně bychom se ani nebavili o novinkách, například. Já je znám, ale tak je opakuj. Mám to přečíst. Mají dobrý názvy. Ne, tak jo, takhle, jo, vlastně novinky stávající, které jsou teď na trhu, tak je něco jako grep, což je vlastně grepová soda. Je to mixer do barů, nebo do kaváren, to je jedno. Výborně funguje třeba s espresem, takže takový jako espresso tonik, ale na grepový sodě. A další je vlastně Tonda,
tak ten vlastně vznikl ve spolupráci s Garáží 22, která prostě potřebovala tonik. A třetí je zázvorový pivo, který tak jako hodně dobře štípe na nose, trošku dusí občas, když je teplejší, ale jo, je to fantastická věc, takže ginger beer, no. To jsou tři takový jako naše další naše pak, produkty, ale samozřejmě takže všechno můžou objednat lidi přes ty distributory vaše. Můžou i přes nás klidně. Jo. Takže přátelé, objednávit. Objednávit, ano. Přesně tak. A pak chystáme novinku na léto. A to bude ve spolupráci s JZT Ferments, to jsou kluci, kteří dělají kombuče a pravděpodobně bude dobrý espresso tonik v lahvi. Takže my uděláme kávovou kombuču a smícháme to s tonikem a zavřeme to, pojede novíčko. Ty vole, se vám budou lidi líst ve oknama. Ty no to já vůbec právě nevím, jo, protože to vlastně nikdo neudělal zatím. To je pravda. My vlastně s klukama z JZTčka děláme takový, nechci říct jako šílený kombinace, ale spíš to ještě nikdo neskusil. My jsme vylančovali v listopadu kolobuču a je to vlastně pomerančová kombuča smíchaná s kolou. Je to vlastně twist na německý, Ondro, řekni to, protože já to vždycky řeknu špatně. Já si myslím, že to je špéci. Ale... No, špéci, jo. Jo? Nebo mezzomix, ještě říkají. Mezzomix ale... taky, no. Jo, no. Tak... Jo, tak je to vlastně jako kola smíchaná v Německu mají kolu s pomerančem a my jsme to smíchali s pomerančovou kombučou, že jo? Jako je to ústřel, je to teda dobrý jako svině. Lidi jsou takový skeptický, možná i podle té etikety, ale... ale mě to teda strašně baví, jo? Což si myslím, že i lidi jako budou... Jakoby... A to ale furt není, tak to baví ty lidi. No, to je pravda, no, ale... A ten espresso tonik bude taky něco, jo, protože nikdo nesmíchal jako kávovou kombuču s tonikem. Jo, je to vlastně... Tak to je boží, ty vole. To jsou tři v jednom, ty vole, no. No, takže tak. A budeme ještě spouštět, to zapomněl říct, aplikaci pro vlastně gastro, aby jsme... Motivovali. Hezky. Vlastně všechny provozáky i lidi na servisu, aby prodávali víc naše limonády. Jasný. A oni potom můžou vyhrát od nás nějaký ceny. Hele, k tomu jsem se chtěl dostat, ty jsi mi přeskočil, jo. Promiň. Ne, to je naopak úplně perfektní. Protože to je jedna z těch nejúčinnějších strategií, když to řeknu, na tom trhu, v jakým jsme, že ty dostáváš tu advokaci, jako, nebo tu, to, že tě mají rádi ty, kteří to servírujou. Mm-hmm. Jo, on to hodně dělá prazdroj jako s výčepníma. Trošku tím jako nasereš ty majitele těch hospod, protože oni mají trošku jako jiný vztahy zase. A když jim ten personál začne říkat, jako co mají brát a jak mají brát, tak jako už to není úplně komfortní situace. A jestli to pojme jakoby dobře, chytře a ve spolupráci s těma majitelama, jo, že by bylo dobrý ty majitele jakoby toho trochu jako navonět, tak to funguje úplně dynamicky. Jo. V momentu, kdy ten barista nebo prostě nebo výčepní nebo kdokoliv ovládá ten bar, když jakoby je do toho a když má majitelovou podporu, tak to je atomová kombinace, jako perfektní. Jo? My jsme to dělali takhle, hodně jsme to dělali vlastně po Evropě a to jsme věděli, že to je jako winning combination. Protože ten, kdo objednává, ten platí. Protože výčepní, barista, číšník neplatí ty faktury. Jo. A za svý si to nekupuje. Záleží, jestli není osoba v jedné, všechno. No, majitel, výčepník, no, barista, všechno. On ten majitel si začne všímat, co se kupuje. Víš, jako, jo. Takže vždycky je důležitý jakoby zapojit oba dva. Jakmile jako přeskakuješ, co se nám stávalo s Prazdrojem, jsme měli jako diskuze o tom, že oni nám vlastně začali jako do jejich akcí tahat naše výčepní a ten hospodský z toho jako zase až tolik neměl, jo, protože my jsme platili celou tu show. Takže to jsou věci, kdy jako je důležitý, aby to bylo v tom. Jo, musí se najít v tom balanc. Jo, hele, to je strašně, strašně fajn. Kluci, já vám přeju prostě, ty vole, jako, ať se vám daří, ty vole. My moc děkujeme. Já se strašně, jako, těším, jako, ne, že kde to skončí, ale jako na každý další setkání s váma v hospodě, nebo kde. A nebo za rok, za dva, za tři, za pět, jako, jo.
to bude mazet. No to jsem zvědavej, kde budem. No jako je fakt, že my nemáme zase tak jako úplně jasný cíl. Podle mě ji pošlete do vesmíru, ty vole, něco jako kola, ty vole, to bude prostě... Já už jsme byli na Kilimandžáru. No ty vole, tak hele, dobrý. Borec nás tam vynesl. Jako a taky jsme byli málem před soudem, takže... To taky, no. Jo, no, tak oni ty velký, až začnete růst, tak si vás ty velký začnou všímat. Hele, no, ale to bylo vlastně, jsme měli problém se Spratkem, a jistá nejmenovaná skupina, co má... vlogu vlastně jazyk. Vyplazený jazyk, tak a to bylo taky příběh. A to jsme byli, já nevím, to bylo rok a půl na trhu? Ani ne, podle mě to byl nevím. První rok. Já sedím, bo pondělí, si pamatuju doteď. Já mám taky momenty, že prostě to, když mě zbudíš o půlnoci, tak a zeptáš se mě na to, tak vím. Mě. Sedím se Sandou u oběda, otevřený klasický počítač, teď tam pinkne nějaký PDF-ko. Je to nějak napsaný holandsky, něco, anglicky, si říkám, no to nějaký spam to. Prknu, jo. Jo, víš, jako. Tak to otevřu, teď jedu, teď se na to dívám, teď odkládám vidličku, říkám, tyhle, co je teď? Teď otevírám tu PDF přílohu, že jo, se na to koukám, teď oni měli nás jako vylustrovaný, jako všude, kde se to jako prodává, fotky, toto. Tak já volám Ondřejovi, ty vole, a je to vyřešený, vole, končíme, vole. A naštěstí se to nějak jako uhasilo, protože oni na nás přišli tak, že my jsme vlastně dávali ty své etikety do patentového úřadu. Jo. A ono tam je jako 3měsíční nějaký kolečko, že se na to jako kdokoliv z Evropy může nějak jako vyjádřit. Oni se nám ozvali 3 dny nebo 4 dny před skončením tady téhleté lhuty a měli to tam pěkně vykastovaný. To víš. No, takže tam ty 90 000 eurový pokuty denně a tak. No, ty vole. A my takhle malinkatá společnost. No, já jsem říkal, že se Spratkem... Zahodíš se ročko do, rychle do příkopu a utíkáš. No, a přesně, najdeš bílýho koně, přepíšeš a jedeš. No. I tak se to dá udělat, ale... ale dopadlo to moc dobře. Jo, naštěstí, jako nám pomohl s tím ten patentový jako úřad... A my jsme jim jako řekli, hele, s tím jako s Pratkem jako neděláme nějaký bůhy, jaký obraty nebo tak, sice nás to jako těší, že jste si nás jako všimli, ale my nemáme s tím problém to stáhnout, jo, a předělat etiketu. Ty vole, i takovýhle věci člověk musí řešit za pochodu. A máme no, příběh hezký. Ale nejseš jako na to vlastně připravený, a to vlastně navazuju na to, že jsme dělali rozhovor do Forbesu, aha, jo, a já... Jo, splnil se mi sen. Jo, sube Forbesu. Sube Forbesu. Jo, prostě pro kluka. Jo, prostě. Tak jsme měli jako rozhovor, že jo, s tou Míšou. Říkali jsme, hele Míšo, my ti řekneme takovou jako perličku. Jo, toto jenom na oživení, nikam to nedávej. Jo, ale to jenom tak jako mezi řeči. A headline, jo, a teď to tam bylo napsaný, že jo, a já říkám. Tak já se nemůžu vyděkovat na tom Instagramu, že jo, já už klukům z hokeje, už dívejte, jo, tady to bude, vole, tady to bude vítat, jo. A nic, no, je to ututlaný, no, ten článek, no, takže... Ty vole. Takže tak, no. A tím bychom vlastně dodatovali, kdy se to vlastně událo, no. Ty vole, tak ještě to, no, ještě ho změněj. Jo, tak na to, že jak jsme jako mladí, se nám událo jako docela toho, to tím jako hodně, no. No, já si těším, protože pozveme zároveň lidi na Gastrotek. Vy tam budete sedět v rámci kraftového panelu, takže tam bude 300 lidí z gastra, který si poslechnou alespoň trošku z toho příběhu nebo z té strategie, tak se moc těšíme, no. Na to se taky moc těším. Doufám, že tam nebudou záludné otázky. Ale bude to moderovat Jirka Panuška. No, tak to je v klidu. Tak to je v klidu. To jako když sedí s kámošem v hospodě, to přesně tak, přesně tak. Kluci, díky, že jste dorazili. Hele, ať držte se, ty vole. Jako, děkujem za pozvání. Jste fakt super. Děkujem. Povídání z profíky od české gastronomie.